Takže čau, vítejte po roce u recenze nových produktů od Aesthetic Ants. Aesthetic tentokrát nešetřil a poslal mi mega balík přes kilo jeho produktů. Tak si sem dáme menší montáž. Všechno přijelo dostatečně zabaleno a nic se neponičilo. Tentokrát to bude recenze jakoby naopak. Nějak jsem totiž zapomněl natočit záběry hnízd zblízka dřív, než jsem tam nastěhoval mravence. Bude to teda recenze rovnou po testu s mravenci uvnitř. Ne jako minulý rok, kdy jsem velké hnízdo z pekaři otestoval až později. Mimochodem, mesoři to hnízdo opravdu milují. A byl by fakt super, kdyby dostali další takové. Protože máte rádi produkty od Aesthetica stejně jako já, ve videu se objeví kód, který má omezený počet využití a dávám slevu 20% na celý nákup. Takže sledujte celé video pozorně a využijte jedno z mála o něch použití dříve než ostatní. Taky musím připomenout, že starý e-shop na portálu Etsy již nefunguje a nyní je aktivní pouze jeho vlastní web s desítkami druhů mravenců, mnohými kusy příslušenství nebo i přeprodejem dřevěných hnízd od Foranto. Aesthetic průběžně přidává nové druhy a produkty, takže je stále z čeho si vybírat. Jinak na všechna formikária stále platí 10% sleva s kódem ANTSCHECK. Prostě tam napíšete velkým nebo malým ANTSCHECK. Taky nezapomeňte využít. Tak teda pojďme postupně. Začneme s jeho vlajkovou lodí Mesh Nest. Hnízdy, které využívají 3D tištěné pletivo nebo mřížku. Záleží, jak to chcete nazvat. Dostal jsem 2 kusy, malé a střední. Vlastně je to hybridní typ formikária, jaké prodává například Ants of Europe, Ants Canada nebo Ant World. Mřížka, která byla předtím vertikálně, je nyní horizontálně a zabudovaná ze spod hnízda. Pod hnízdem je podmiska na vodu, která má u malého 1 vlhčící komoru a 1 prázdný prostor. U středního a velkého hnízda jsou to 3 komory. Celková přidaná výška pod hnízdem je 1 cm a hloubka vlhčících komor je 8 mm. Vleze se tam dostatečné množství vody i na přes týden. Do komor můžete, ale nemusíte dát nějaké vlhčící médium, například vatu. Ještě chvíli u vlhčení zůstaneme, protože to, jak jste si určitě všimli, je hodně specifické a proto se těmto hnízdům neříká hybridní. Voda se vlévá skrze otvory v zadní části, které vystupují mimo hnízdo pro snazší vlhčení.
Narazil jsem na menší problém, a to, že se voda trochu hůř vlévá do komor, kde je moc tenká chodba. Přilnavost vody ke stěnám a tím způsobené zamezení průchodu vzduchu občas dělá problémy, ale není to tak, že by tam voda vůbec nenatekla. Využitím otvorů ve stranách prázdných prostor v podmisce odhadujete správně, tudy se dá vést topný kabel. Estetik myslí snad na všechno. A když na všechno, tak i na ventilaci, na kterou se často zapomíná. Výměna vzduchu a zároveň stálá hladina vlhkosti tvoří v hnízdě vhodné mikroklima. Pokud není sklo připevněno silikonem, větrá hnízdo i tudy. Proto mravenci často do štěrbin pod sklo strkají různé malé smetí. Mřížka u těchto hnízd zasahuje částečně mimo vlhčící komoru a umožňuje tak ventilovat vzduch z hnízda. Ze spod je to sice nestandardní, ale pokud to mravencům vadí, mřížku zacpou jako tato kolonie Camponotus ligniperda, která má mimochodem majory a jsem z ní šíleně nadšený. Více o ní později ve videu. Další věcí, co musím nutně zmínit, je fakt, že mřížka není úniku zdorná pro všechny druhy. Vše menší než minor Phaidole nebo dělnice Tetramorium se může skrz pletivo protáhnout a pak můžou vznikat situace, jako je tato. Moje fidorky mají hromadu majorů, ale skoro žádné normální dělnice, protože ty poutíkaly ven. Spousta se ve vodě utopila a ostatní se prostě postrácely. Takže žádné malé druhy, nebo musíte ze spod nalepit hustší pletivo. Misky je určitě potřeba čistit, obzvlášť pokud je vaše kolonie nečistotná a skladuje odpad v hnízdě. Pokud to zajde až do mezí jako tady, kdy skrz odpad v mřížce na stěně putuje voda až ke sklu, měli byste přemýšlet o čištění. U velkých kolonií a v déle používaných hnízdech se různým odpadům vyhnout nedá, ale u malé kolonie se to ještě dá vyřešit jednoduchým přestěhováním. Přenášení hnízda je trochu problém, je potřeba dávat zvlášť pozor na podmisku, aby vám nespadla. Tisk je kvalitní a bezdefektový, klasika od Aesthetic Ends a jeho tiskáren Prusa, které jsou mimochodem české. Menší z hnízd mám s klasickým krytem, a to střední s červeným, který zamezuje většině světla, aby se dostalo skrz a zároveň je dostatečně průhledné pro kontrolu mravenců bez zbytečného vyrušování. Líbí se mi, jak jsou tvarované komory. Celé hnízdo působí jako jeden celek a také se zvlněnými stěn, které vytváří prostory využitelné širokou škálou druhů. S oběma hnízdy jsem zatím velmi spokojený. Delší testování a například zkouška čištění odhalí další aspekty těchto hnízd. S cenami 15 a 20 euro v základní sestavě je můžu jen doporučit. A teď na jedinečné hnízdo, jeden z prototypů staronové řady akrylových hnízd. Jak je již známo, nemám akrylová hnízda nijak moc rád a navíc jsem v tomto ani nevyzkoušel žádnou kolonii. Mám ale nějaké adepty, se kterými bych to jistě otestovat mohl. Takže poté dám i recenzi z kolonií. Recenze bude teď trochu nepřesná. Přímo tohle hnízdo už na e-shopu nenajdete. Je to starý model, který byl po testování změněn k lepšímu, ale základy zůstávají stejné. Hnízdo se sestává z 3D tištěného spodního plátu a vstupu, 4 akrylových vrstev a jednoho skla. Na něm může být ještě kryt. Toto hnízdo founding velikosti má docela velkou vlhčící komoru, ale i tak tam voda déle jak týden nevydrží. Se vstupem je ale problém. Nedoléhá na akrylové desky a díry tam jsou dost velké pro menší druhy a je tam přílišná ventilace. Dno má tak jako pro všechny hnízda Aesthetic Ends autentickou členitost, která umožňuje mravencům vybírat si. Hnízdo stojí na odšroubovatelných nožkách a můžete tedy vést topný kabel. Na webu najdete 4 velikosti: founding, malé, střední a velké. A hlavní rozdíly leží v barvě
a hlavně odlišném konektoru. Ten nyní nevystupuje a je pouze pro 10 mm hadičky. Změna tvaru vstupu nyní také umožňuje do hnízda nastěhovat i malé druhy, což je super. Designově se mi hnízda líbí, ale osobně bych si je nekoupil. Pokud však máte akrylové formikária rádi, určitě jsou skvělé, a to i přes minimálně vyšší ceny, než má konkurence. Zde estetik vyřešil hlavní defekt ostatních akrylů, přílišnou průsvitnost, která může samozřejmě negativně ovlivnit vývoj vaší kolonie. Bez průsvitných stěn nehrozí, že by je příliš mnoho světla stresovalo. Další produkt, který by byl novinkou, pokud by video vyšlo hned poté, co dojel balík, je akrylová aréna. Tu testuje moje kolonie nepravých Camponotus auriventris. Máte na výběr z bílých nebo transparentních součástek pro tento výběh střední velikosti. Je prostorný a nic nepřekáží ve sledování vašich mravenců a přesto drží pevně dohromady. To zajišťují imbusové šrouby používané ve všech produktech. Hodně se mi líbí, jak boční stěny zároveň fungují jako nohy držící arénu nad zemí. Doposud funguje výběh bezproblémově a odpad s cukrovou vodou zateklý kolem dna půjde vyčistit až po odmontování, které není nijak složité. Víko je celkem velké, ale pokud plánujete dávat dovnitř větší dekorace, musíte odšroubovat všechny horní šroubky. Podobně je to s ventilací. Ve víčku moc místa není a kovové pletivo větší velikosti by sloužilo lépe. Ve výběhu se proto bude víc držet vlhkost. Samozřejmě můžete víčko oddělat a na okraj nanést bariéru. Aréna se dá samozřejmě využít také jako Tubs and Tubes setup, kdy dovnitř můžete vložit zkumavky z mravenci. Dostanete k ní navíc kousek trubičky a jedno víčko do vstupu. Cenově je aréna určitě také dostupná. Z příslušenství tu máme hromadu věcí. Největší z nich je stahovatelný šuplík na zkumavky. Každý má 5 drážek, do kterých se vlezou až 15 cm zkumavky. Do vnějších stěn jsou vložené magnety, kterými můžete pevně spojit několik šuplíků nad sebou. Co víc k produktu říct, než to, že je ideální přesně na to, k čemu byl vytvořen. Když nemáte kam kolonie dát, tmavý a jednoduchý šuplík je možná řešení i pro vás. Kromě akrylových hnízd i feedery na tekutiny prošly renovací. Jsou nyní robustnější a nevylévá se z nich žádná tekutina navíc. Mravenci tam také tolik neházejí odpad jako u staré verze. Drážky jsou nyní také trochu změněné, ale pořád vznikají menší problémy. Voda se často drží uvnitř a skoro vůbec nevytéká. Hlavně ale prostřední drážka moc velká a občas se tam dělnice můžou utopit, tak dávejte pozor. Poté tu máme spojovníky, L-kový, křížový i T-čko. Standardní velikosti konektorů na hadičky 10 a 15 mm. Je to jednoduchá věc, která vám ulehčí život při spojování různých částí setupu. Poté tu máme 2 věcičky ke zkumavkám. Tento šedý kroužek jednoduše zabrání zkumavce, aby se kutálela. Další věcí je tento malý kroužek tištěný z pružného plastu. Funguje jako spojení pro 10 mm trubičku a 16 mm zkumavku. Problém je, že snad všechny zkumavky, co mám, mají průměr 15 mm. Také zabraňuje kutálení. Tyto černé kryty jsou super, když nechcete řešit albolové kryty kolem zkumavek nebo nějaká tmavá místa doma. Ve spojení s šedým kroužkem se krásně doplňují. Je to jednoduchá a praktická pomůcka. Také ke každé správné objednávce dostanete imbusový klíč na šroubky a stříkačku, která sedí na produkty. No a poslední tu máme relativně opomínané produkty patřící k chovu. Beetle jelly a cukrovodu. S víčkem cukrovody jsem trochu zápasil, než jsem přišel na to, jak jej otevírat.
Musíte pořádně zatlačit dolů a poté otáčet. Ta cukrovoda ale nemá nekonečnou trvanlivost, proto je vhodné ji včas spotřebovat, půl roku je maximum. Kapátko na konci umožňuje jednoduché a přesné dávkování. Tohle Enjoy jsem už několikrát zkoušel, ale přijde mi, že není nějak mravencům po chuti. Sežerou vždy jen takových 10% a poté si ho už nějak moc nevšímají. Klasické Beetle Jelly měly mnohem lepší odezvu. Dark Sisterhood sežrala i 80%, než se začalo kazit. Možná, že tohle je zrovna tou jahodovou příchutí nebo recepturou, ale zkoušel jsem to na více druzích, ale ani jednomu to nechutnalo. Jinak jsou tyto želé super na krmení velkých kolonií. Poskytnou cukry i bílkoviny na další dobu a tak jsou vhodné, když třeba jedete na dovolenou. Moji jídlíci Tetramodem to otestovali, ale tato příchuť jim prostě po chvíli nejede. Na e-shopu ale najdete další příchutě. A teď něco málo ke koloniím, které v mřížkových hnízdech bydlí. Kolonie od královny z roku 2020 Camponotus ligniperda, kterou nazývám dva kocůři, jako takovou náhradní kolonii za drevokocůry, se kterými to vypadalo předešlé 2 roky opravdu bledě, jsem do středního hnízda přestěhoval na začátku dubna, měsíc po vyndání z hibernace. Po týdnu v hnízdě byly larvy k nepoznání, všechny se mnohonásobně zvětšily a královna kladla kopy nových vajíček, taky, že byla skoro 2 cm, jak byla fyzogastrická. Za 2 týdny se většina larev už zakuklila a nové larvy z letošních vajíček už začaly růst. Také poumíraly nějaké starší, slabší dělnice, takové klasické Camponotus úmrtí. Poté jen bylo nutné týdny počkat, než se nové dělnice vyklubou. Voilà, a na konci května to začalo grandiózně. Mezi prvními se vylíhnul major. Přeskočíme do současnosti, kdy mají asi 40 dělnic, z toho několik média a asi 3 majory. Ten největší z nich má dobrých 12 až 13 mm s hlavou jako královna. Opravdu krásný macek a jsem z nich nadšený. Nebýt dobrého hnízda, majora by rozhodně neměli. A abych jen nevychvaloval tuto kolonii, i drevokocůři se nelenili, ale o nich zase někdy příště. Fidorky, mou kolonii velkohlavých středomorských mravenců, jsem nakonec přestěhoval jako pokusné králíky do mého vlastního hnízda Formica VHS11, abych ho otestoval dalším druhem. Tak se jim tam snad bude líbit a pěkně se zase rozrostou. Tak co říkáte na produkty od Estetika? Taky se vám líbí stejně jako mě? Hlavně jsem už na vlastních koloniích sám otestoval jejich funkčnost, takže vás od koupy brání jen vlastní rozhodnutí. Pokud bude odpověď ano, tak použijte kód skrytý ve videu se slevou 20% na celý nákup, nebo jen kód ENSCHECK se slevou na Formicaria. Díky moc vám za sledování a Estetikovi za super spolupráci. Ale počkat, vidíte tu stejnou monstrózitu jako já? 9 děr na šroubky a 3 vchody? Je snad možné, že se mé přání ze začátku videa vyplnilo? Tak dejte odběr a nenechte si to uniknout. Díky moc a čau.